Tak ranní yoga, břišně taneční, dneska to bude v duchu dne dětí a dneska to bude taky v duchu třešně zrály, protože jsem v poslední chvíli musela změnit stanoviště a odtla jsem se pod zrající třešní, což se ke dní hodí, děti hodí. Yoga břišně taneční to bude dneska v duchu kočičí pružnosti a uvolněnosti v pohybu. A budeme se snažit o takové plynulé, tekuté a blažené labužnické pohyby, které nám pomůžou vrátit do těla pružnost a najít ten proud v životě, abychom zbytečně nebojovali, ale abychom prostě se snadno přizpůsobovali tomu, co život přináší a byli schopni těch změn a toho té plynulé reakce. V tomto duchu bych to dneska chtěla vést a pod touto zrající třešní, hravou, šťavnatou a svěží, která taky každý den mění svůj vzhled, bychom se rozcvičili. Takže, já jsem ráda, že přicházíte. U vašeho přicházení se postupně představím, takže než se napojíte, ti z vás, kteří právě nepracujete někde v práci, ale máte ten čas si chvíli udělat, cvičit nebo koukat a sem tam se třeba přidat. Takže já se jmenuji Jana Fedorčák van Kopenole a zdravím vás z Bohumína, kde nejen v okolí a už dlouhá léta učím nejen jógu, ale i břišní tanec takovým léčivým způsobem. A v domě mám pracovnu pro terapie uvolňování dávných programů podvědomých, které vznikly někde v dětství, zbytečně je taháme spolu a nebo sebou na zádech, na hřbetě jako zbytečnou zátěž. Takže je to taková krásná práce, kdy se člověku zmnoží různé možnosti v životě a může už nebýt otrokem těchto programů. Všechno ale najdete na tančímživotem.cz. Tak a tady od naší třešně úžasné vás teda zdravím a jdeme na to kočičí pružné protažení. Takže zdravím i všechny, kteří přijdete v čase později a půjdeme pohoupat a uvědomit si svoje tělo a svůj postoj, nějaké svoje bytí v tomto prostoru, v tomto dni a zkusíme takovými plynulými pohyby, a já jsem si tady mám kočičku, která mě krásně ukazuje tady toto bytí, jak je potřeba tím kočičím způsobem v tom životě se pohybovat. Tak, ale ona se teď nenechá zrovna chytit, ona má teďka svůj plán. Takže my bychom si zkusili ten prostor okolo nás více těma rukama trošku ošefovat a začneme se v něm pohybovat v podstatě celým tělem. Začneme si plynulými takovými vlnivými pohyby uvědomovat v tom prostoru, že máme nějaké místo a že můžeme ten prostor vnímat. Můžeme klidně vnímat ho svým hmatem, protože kolem nás je nějaký vzduch, nějaká teplota, je nám možná trošku chladno nebo trošku teplo. A když se začínáme pohybovat v prostoru vlnivými, nenásilnými pohyby, spíše tanečními, tak ten prostor s námi začíná komunikovat. Tak a jak vidíte, základ toho pohybu, kterým začínáme, je pánev. A taky budeme dávat těm pohybům jednotlivým opravdovou pozornost, aby jsme z toho pohybu vytěžili co nejvíc toho prospěchu, který nám to cvičení přináší. Takže pojďme začít naším zřídlem energie, což je pánev. Já teď dělám takové osmičky a začínáme tímto nádherným pohybem, který přináší vlastně do těla harmonii, rovnováhu, protože osmička, čili nekonečno, je vždycky na obou stranách stejná, vyrovnává a harmonizuje. Takže kdo z vás cvičí víc,
Tak samozřejmě není problém, aby tu osmičku začal dělat i rukama. Takové nekonečno, které obě ruce zase překřižuje. Pro koho by byly tyto vlastně tři pohyby už hodně, tak zkuste to zatím dělat, to nekonečno, kromě pánví, ještě jenom jednou rukou. Jo, a už to, uvidíte, je takový vláčný, plynulý pohyb, kterým v tom prostoru se vlníte a vlastně se s ním seznamujete. Tak, udělej ho jednou rukou, druhou rukou. Tak, a zkus dneska do toho dne a do toho týdne prostě vtančit. Nebudeme používat žádné násilí ani na prostoru, ani na našem těle. A zkusíme opravdu vnímat tím vlnulým, plynulým pohybem, tak jako když teče voda. Teďka prostě přidala jsem jenom obě ruce najednou, která vejde tam, kde je místo, kde se pro ní udělalo místo. Tak i my takto můžeme tím tělem pracovat. A můžete přidat do toho pohybu i jemný předklon a zkusit takový 3D pohyb nejenom ze strany na stranu, ale i přitom přidat ze předu do zadu, jenom se u toho předklonit. A vidíte, že ten prostor, když na něj jdete jemně, tak on se nebrání, on se přizpůsobí, on s vámi začne spolupracovat. Tak a vy se přitom krásně rozcvičujete. Chtěla bych upozornit na váš postoj, aby u těch pohybů, které budeme pánví dělat zbytkem těla, abychom byli v kontaktu se zemí. Pravdou je, že okolo mě je opravdu vlhko, tak na zemi mám karimatku. Ale já chodím hodně bosky a vám to doporučuji taky. Takhle se vedle té karimatky postavte a vyzkoušejte si. Já vím, že jste možná někde v kanceláři anebo jste doma. Tak si vyzkoušejte teďka chodidly opravdu pošlapat po zemi a prožít si ten kontakt chodidla se zemí. A když se houpete a vlníte, tak vlastně ucítíte víc, že to chodidlo ze všech stran se té země dotýká. Tak zase zkusíme to vlnění teďka procítit v tom chodidle. Já teď na chodidlo nebudu tu kameru zaměřovat, protože vám to řeknu. Ale opravdu na špičky, na paty a tím, jak vlníte pánví, tak vlastně vaše chodidlo musí být tvárně měkké a přizpůsobivé. A to je základ. Zkusme takové pohupování přes pokrčená kolena. Já si vás dám možná malinko, je vidět víc ještě nohou, ale já vám budu říkat. Takže přes pokrčená kolena. Mějte nohy docela na šířku pánve, možná malinko i víc. A zkuste takové pohupování měkké a pojďte i po těch chodidlech ze předu do zadu a prociťte od paty až po špičky, od paty až po konečky prstů, jak je to chodidlo dlouhé. A cítíte možná u toho, že když vy pracujete s chodidlem, jste v podřepu, takže se vám aktivuje všechno v bříšku. Celé tady tohleto, ten střed se aktivuje. Když vy pracujete dobře s pánví, dobře s chodidly, tak nemusíte dělat žádné posilovací cviky na břicho. A to břicho vám nebude růst. Jenom si musíme uvědomit určité principy. Takže ze předu dozadu se takhle pohupujte a zkuste teďka v tom jemně roztaženém postoji pokrčené nohy trošku jakoby udělat takové fotbalové očko, malinko jenom z těch nohou a zakořeňte se palcem, maličkem a patou do země. Opravdu prociťte kořeny palcem, maličkem, patou do země. A zkuste jakoby tu pánev teďka otevřít, jakoby udělat v té pánvi s tou zemí takový spojení, že tam uděláte volno. Najednou je ta pánev otevřená vůči energii země. Můžeš i takto těma rukama ze země do pánve tu energii nabrat a takhle si ji procítit, jak ona začíná tou spodní čakrou z té pánve, do té pánve vtékat ze země, seš v kontaktu s ní. Pohupuj se, ale zkus procítit i jak nabíráš té země tu energii. Začneš si uvědomovat, že ji nabíráš a tady srdíčkem ji můžeš takto poslat dopředu do světa. Ještě jednou naber a tady je taková krásná komunikace
s tím prostorem okolo i s energií země. Já mám to štěstí, že cvičím na zahradě, mám tady spoustu kytek, slyším tady ptáky. Moc doporučuji si toto vyzkoušet. A v té chvíli samozřejmě jste součástí toho prostoru přírodního. Tak, tento postoj, takový uvolněný, pojďte ještě ze strany na stranu se pohoupat a můžeš takto i trošku vytřepat ty ruce. To uvolněný postoj se snažte udržovat celou dobu a uvědomovat se, co se děje u těch postojů. Tak, teď důležitá věc. Kříže zkus vytlačit dozadu. Pojď trošku víc na špičky a víc na paty a ucítíš, jak když jdeš na paty, jak se ti vtáhne břicho. To je, ten pohyb se stane jenom tím, že ty vytlačíš kříže dozadu. Tak a v té chvíli se ti aktivovalo nádherně panevní dno. V této chvíli, když si jemně vzadu na patách, tak ti neroste břicho. Ti z vás, co máte problémy s tím, že to bříško, i muži, i ženy, vám nabírá na hmotnosti a objemech, tak to je právě většinou špatným postojem těla. Takže dneska ty pohyby naše budeme dělat malinko na patách s křížema vzadu. Tak v tomto postoji pojď zavrtět tou pánví, takhle nahoru dolů, procítit ji, jak se nám to tam všechno otvírá, jak nám to tam v té pánvi všechno pracuje. Udělej i kolečko ze spoda nahoru a na druhou stranu. A masíruj vlastně ty své vnitřní orgány takto krásně z jedné strany na druhou. A tím my aktivujeme tu naši základní životní sílu. Tak. A už půjdeme na ty kočičí slíbené pohyby. Jemně roztáhnuté nohy, jemně na šířku boku a jemně povolená kolena. Jemně. Tak. Půjdeme s nádechem vzhůru k nebi a krásně půjdeme k srdíčku. Půjdeme s takovým podřepem vytáhnout se a zkusíme procítit, jak nám ty jednotlivé svaly v těle, ony jsou obalené takovými blankami, takzvanými fasciemi. Ony jsou všechny propojené po těle. Tak jak to hraje jako nějaký orchestr, když my začneme dělat plynulé, procítěné pohyby. Výborně. Tak, zkus to udělat naopak, jako když plaveš v tom vzduchu a protáhni krásně, jako by si chtěla zaplavat, chtěl zaplavat až do nebe. Tak, výborně. Půjdeme si uvědomit tady tuto linku těla od země až po špičky prstů na rukách. Vytáhneme, chytneme si, já teda pravou rukou chytám levou, ale udělejte to zrcadlově. Tak a uvědom si, jak se potřebuješ tady protáhnout. Takže do výšky co nejvíc, stojíš pevně nohama na zemi, celou plochou chodidla. Tak a zkusíš takto dokola. Hezky protáhnout celý ten vrchní, tu vrchní část těla, ale samozřejmě, že cítíš, že noha se přidává. Že je to pohyb, který se vlní v celém těle. Tak. Zkus i s předklonem úplně dolů. A měj ale u těch předklonů a zvedání měj zpevněné břicho. Jo? Zpevněné břicho. Zpevni bříško, ať cítíš oporu pro ty kříže. Tak, výborně. Vyměníme ruce, protáhneme na druhou stranu, šikmo do dálky. Cítíš tady to protažení vlastně od nohy až po konečky prstů. A jdeme zase krásným takovým protaženým pohybem. Několikrát kulatě. A potom přidáš ještě i předklon dolů až na zem ideálně. A přidávej dech. Nahoru je nádech a dolů je výdech. Nádech a výdech. Výborně, výborně. Tak, tak zkusíme se zavlnit jakoby v tom vzduchu. Jakoby člověk jako strom se poddal síle toho větru, stojíš pevně na zemi v zakořenění
a houpeš se do stran. Pustíš tu vlnu do celého těla. Výborně. Tak, pojďme pěkně zase jiným směrem ty vlnky zkusit a procítíme si ramena. Tak pohladíš si u toho svoje hýždě, stehna. Tak krásně otevři. Tak. A můžeš klidně i do podřepu, ucítíš, hlavně prociťuj ty vlny, které v celém těle spolupracují. No, neděláš to nikdy jenom ramenem, děláš to prostě na jednu i druhou stranu, dělej ty kolečka a děláš to prostě celým tělem, které spolupracuje. To je potom krásný kočičí pohyb v jedné velké souhře. Tak, výborně. Tak, zkusíme ještě se vrátit k pánvi a půjdeme uvolnit záda, jít trošku do zaklonění, ale uvědomte si, že tento pohyb naše páteř dělá často a nechtěně. Často jí tam bolívá. Takže spíš, k čemu se musíme vracet, je vyhrbit záda a procítit délku tady téhleté dráhy. Nádech a výdech. A zkus ten výdech prožít opravdu i rameny, celými zády, jo, až po temeno hlavy. Výdech a nádech. A schouli se a otevři se. A dolů na nohy se podívej a podívej se do nebe. A ještě i s očima na pupek se podívej a do nebe. Krásně, prociť to vším, co máš k dispozici. Už teď by mělo být znát, že to tělo cvičí a že je vám líp. A docela bych vám pravdu řekla, je 3/4, takže cvičíte skoro 4 hodiny a nic se to vůbec nezdá. Tak, ale my víme, že v našem těle je spousta svalů, které a některé velmi důležité, které k té pružnosti přispívají. A já chci znovu upozornit na sval psoas. Tady ten dlouhý sval, který spojuje vlastně nohy s trupem, je upevněn tady na záda a je opravdu dlouhý. A bez něj by vám nefungovalo skoro nic v těle, žádná souhra pohybu. Ten sval se mu nazývá se emocionálním svalem a stahuje se jako první v okamžiku stresu. Kdo z vás ho necvičí nebo cvičil jen málo, máte ho skoro 100% stuhlý a potom celý váš život má tendenci být stuhlý a nepružný. Proto prodýchávání a protažení psoasu je prostě základ vaší rozcvičky. Aspoň jeden cvik na něj bychom měli každý den udělat. Takže, krásný cvik. A teď už si vás dám možná trošku níž. Tak, já zkusím, jestli mě takto uvidíte ze spodu. Je prostě, že se protáhnu, půjdu blíž k noze. Tak to jo, myslím, že jo, už to bude dobré. A opřu se o tu přední nohu a krásně vytáhnu ten psoas tímto směrem. Tak budu se dívat rovně. Tak a teď si cítím linku, kdy se protahuje psoas a přední strana stehen až prsa. A cítím linku, jak se mi vlastně páteř zaklání dozadu. Tak kdo je svížnější, nohu si dejte, raději opřete o špičku, tak, já zkusím tady do té třešně vlézt. A kdo je pro, jakoby pevnější, tak zvedne ruce. Tak, krásně. V tomto protažení teď ten střed těla opravdu si dýchá a dostává výživu. Tak, opřu se teď, já mám vpředu levou nohu, vy možná jste naopak, takže opřu se o loket, protáhnu se, teďka zase takhle tímto směrem a teď ucítím mnohem víc tu nohu. Noha mi teďka špičkou míří dopředu. A já si procítím zase ten psoas i z boku. Všechny ty boční úpony a svaly. A potom si bříškem lehnu na tu nohu. Můžu obě ruce natáhnout dopředu v prodloužení, udělat tělo přímo za hlavou jdu dopředu, takže nezakláním hlavu a zkusím. Můžu dát ruce na zem teďka, tak, ruce na zem, vedle nohy.
A ještě se protáhnout tímto způsobem, že mám ruce na zemi. A zase ten psoas ještě lépe ucítím, jak on se mi protahuje tady. Tak, výborně. Můžeš si teď i tou zadní nohou kleknout. A to zase trošinku zpravím, je mi vidět. Tak jo. I tou zadní nohou můžu klečet. To bude lehčí pro mnohé, pro některé těžší, podle toho, jak jste protažení. Výborně. A pokud já takto klečím, můžu zkusit tu zadní nohu malinko zvednout. Tím ještě víc tady dojde k takovému tahu. Kdo zvládne, může zkusit se až dotknout špičky, ale to taky až při určitém protažení půjde. A můžeš zkusit se dotknout i opačnou rukou té nohy. Jo, tak to hlava pěkně nahoru. Koukej pěkně nahoru. To v různých pozicích to protahuješ, ne každý tam došáhne. Tak, ve chvíli, kdy jste se takto protáhli, zůstávejte stále já levou nohou vpředu a můžeš ještě tu přední nohu natáhnout a zkusit se k ní vyhrbit. Mít tu nohu na patě, udělat kopyto a protáhnout tu přední nohu takovým způsobem. Tak. A chvíli procít to vyhrbení zad od kostrče až po temeno hlavy. Nadechni se pořádně a udělej opravdu široká záda. Opravdu široká, dlouhá záda. Výborně. Tak. Krása. Tak pomaličku, elegantně vyměním ty nohy, ale půjdu nejdřív tou zadní nohou ještě do toho postoje, že to koleno mám nahoře. Tak. A tak, jak jsme začali, tak já zase, aby mě bylo vidět víc, mám opřenou tu nohu o špičku, tu zadní nohu o špičku. Tak. Nejdřív se protáhnu, teďka mám pravou nohu vpředu, já vím asi levou. Tak a protáhnu se s tím, že se držím za koleno. To bychom měli zvládnout i ti, kteří začínáte cvičit. A určitě, zvláště těm fakt nepružným, toto doporučuji protahovat. Tento psoas je základní, abyste vypadali a žili mladě. Tak, kdo zvládne, zvedne ruce, aspoň na chvíli. Podívá se do nebe, já vidím modré nebe, nádhera. Tak, perfektní. Potom zkusím jít rukama až na zem. Jo, my jsme neudělali v tomto postoji to, co jsme dělali, že jsme si opřeli, takže ještě koleno nahoru. Opřeli jsme se o loket a vytáhli se takto do strany. Takže teďka je vlastně u mě teda pravá noha vpředu, míří špičkou dopředu a vytahuju se bokem. Teďka se protáhnu dopředu, výborně, a vytáhnu se takto oběma rukama co nejdál. Tak, zkusme vydržet. Kdo by nevydržel, položí si tu zadní nohu, jo? Takže polož si kolínko až na zem. Tak. A teďka zkusíš, kterou teďka přemýšlím, co jsme dělali dál, že zvonil telefon. Tak, zkusíš teďka v tomto postoji se zase protáhnout. A tady jsme zkoušeli zvednout tu zadní nohu ze země. Zase záleží fakt na vašem protažení. Kdo zvládne, tak zkusí z té zadní nohy dotknout stejnou rukou. Tak. A pak zkusí eventuálně opačnou rukou chytit tu špičku. Samozřejmě můžete i obě ruce tam dát, protože to vám bude otvírat i hrudník. Perfektní. Tak, jste krásně protažení nahoře. Vaše tělo by mělo už teď cítit, že se s ním cvičí už teda jako řádně. Tak, a my si teďka, protože jsme v kočičím pohybu a v kočičím dneska souznění, samozřejmě vyzkoušíme nějakou kočičku. Zatím zůstaň sedět na patách, uvědom si uvolnění, protože kočka je mistr z absolutního švihu a obrovské síly, kterou vydá, vyskočí vám klidně na někde na strom nebo na stůl, to znáte, se dostat do takového uvolnění, že spí a úplně není. A tohle je umění člověka, který zná své tělo, dokáže tu sílu vydat tam, kde je potřeba, v plné koncentraci.
ale pak se uvolní, nezůstává v napětí. Takže i ty to teď natrénuj, to byl teď těžký prvek. Srovnej si páteř, nechej jenom páteř rovnou. Vypni třeba prsa, jo, pěkně uvědom si je, a zbytek těla, ať je těžký a táhne tě dolů. Tento postoj velmi krásně působí na ledviny, protože vy teď patou tlačíte do vlastně meridiánu ledvin močového měchýře a krásně ho aktivujete. V tomto dlouhém, v té dlouhé páteři se protáhni, kam až to půjde dopředu. Udělej dlouhá záda. Tak a zkus procítit, jak dýcháš tou páteří. Tak a protože teď jsme se mohli uvolnit, tak teďka zase půjdeme do akce. Takže podívejte. Pojďte na chvilinku na lokty. Udělejte kočku na loktech. Půjdeš hlavou nahoru a vyhrbeně opravdu procítíš kříže. Půjdeš těmi křížemi co nejvýš. Zatlačíš lokty i koleny do země. Lokty i koleny i prsty na nohách zatlačíš do země. Tím dojde k obrovskému vyhrbení té páteře. A zase nádech. A zase zatlač. Výborně. Tak. A teďka k těm našim fasciím, k tomu plynulému pohybu, uděláme takový pohyb, kdy jdu z kočky do takové, jako kočka líže mlíčko, zvednu se do střechy, hlava je mezi rukama a zkusím kočko střechu, takový, ono je to vlastně, toto je pes hlavou dolů, ta střecha, jo. Takže je to takový kočko-pes. Takže a ty cítíš, jak pěkně zapínáš břišní svaly, jak máš teď vtažené břicho. Tenhle pohyb je opravdu celotělový, protáhne vás až pružní celou. Zkuste to i na druhou stranu. Kočko-pes a psokočka, jo? Zkuste přidat tu střechu, v podstatě se tam na chvíli objeví i to prkno. A jak cítíte, tak i ruce vás krásně musí podržet. Kdo nezvládne jít do té střechy, tak běžte jenom jako ten pohyb, jak kočička líže mlíčko, jedním i druhým směrem. Jo? Zkuste schválně změnu toho pohybu na jednou i na druhou stranu a zkus teďka zavlnit se v té kočce jenom hrudníkem nebo trupem a udělat takové vlny z jedné strany na druhou a zkus vůbec, co ti pozice kočky dovolí. Prostě všemi směry udělat vlnky, osmičky a v tom prostoru to trochu procítit. Tak, výborně. Tak. Tohle to je takový krásný cvik, kterým protáhnete celé tělo. A my teď ještě se zvedneme do té střechy a zkusíme ťapat nohama, celýma chodidlama, dojdeme až mezi ty ruce. Jo? Jako bychom chtěli zatlačit celé ty stopy do písku, udělat otisk. Snažíme se, kdo by nezvládnul, tak jde normálně i po špičkách, ale zkuste i kdo zvládáte jít i po špičkách, je to jiné. Ano, a zase jiné svaly aktivujete. Prostě si s tím pohrejte. Tak. A zkus i v té střeše opravdu takto se vytočit všemi směry. Takhle na stranu. Tu procítíš hodně v zádech, jak se vytáčíš. Tak, teďka zůstaň malinko ještě v té střeše, protože v těch obrácených polohách, to už je obrácená poloha, se nám samozřejmě prokrvuje mozek, hlava, štítná žláza. Vystrčíme patu přímo do nebe a vytáhneme nohu z kyčle nahoru. Prodýcháme a zalomíme tu nohu takto dozadu. Tak kdo zvládne, ještě vytočí tu pánev směrem ven a takhle nechá viset, takhle to tělo otevře, tím se spružňuje, jak cítíte, celá ta břišní stěna. Tak a všechny aktivují se orgány v bříšku. Druhá noha patou do nebe. Vytáhnu z kyčle, procítím to vytažení.
Zalomím nohu dozadu. Tím se mi otevře pánev. Ještě se podívám, jako by pán ví, ke stropu. Pomaličku vrátím zpátky a schoulím se teď do toho miminka, takového schouleného, kdy mám čelo na zemi. Výborně. A zase použij to uvolnění, kočičí uvolnění a vědomně nechej všechny svaly jakoby vydechnout a spadnout k podložce. Najednou tu tíhu těla nechej uvolnit. To kočka skvěle umí, ona se ti úplně takhle změkne v náruči, když ji chytáš. Tak, výborně, paráda. Abychom cvičíme půl hodiny, ještě udělali nějaký cvik na zádech, tak se obrať. A dej si ruce, takhle, jak má miminko, když spí, doufám, že mě bude vidět. Tak, to děláváme. A tohle bych chtěla připomenout, ať fakt děláte. A jdete hlavou na jednu stranu, nohama na druhou. Ty nohy můžete mít buď svázané kotníky, a můžete je mít na zemi. Vždycky hlava jde na druhou stranu. Procítíš dotyk křížu na zemi. Jo. A až se protáhneš takto do stran. Výborně. Já se dívám nahoru a vidím spoustu zrajících třešní. Tak dáš ty nohy k tělu blíž a uděláš to tež. A zase procítíš ten dotyk křížu na zemi. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Výborně. Tak. Tak ještě krásně pojedi jako by na kole a použij špičky teďka ještě. A udělej špičky i paty. Jo? Jednou jdeš patama a jednou jdeš špičkama. Jo, můžeš to střídat a zkusíš jít tou nohou až úplně k zemi, jo? Ale bříško vtažené k páteři. Bříško vtažené k páteři. Tak, výborně. A naše úlevné protažení, chytíš si do rukou svoje chodidla a pohraješ si s nožkama. Pozice blaženého dítěte, otvíráš si krásně kyčle, masíruješ záda, prociťuješ pohyb v celém těle a navíc je to velká legrace a je to takové relaxační, krásné protažení. Tak, doufám, že jste si zacvičili a je vám dobře. Můžete se v tom i takhle pokoulet. Já budu se pomalu zvedat a mluvit své závěrečné titulky. Ale vy si udělejte prostě jakýkoliv pohyb, vám ještě chyběl a vaše tělo potřebuje. Takže si hrejte, udělejte cokoliv, co potřebujete udělat. Já budu tady inspirativně něco předvádět. No a přeju vám nádherný den samozřejmě. Jako vždycky, honorář za toto cvičení je prostě minuta, koruna za minutu, stejně cvičíme díl a je to naprosto doporučená cena. Čili 30 korun za cvičení, pokud budete chtít ocenit, vždycky je číslo účtu pod mým záznamem a za pár čárek, prostě si to udělejte, pošlete nějakou částku. Záleží úplně na vás. Kdo dáváte spoustu charitativní nějaké dobré činnosti zvířátkům, dětem, a tak si to vemte ode mě jako dárek. Já vám moc ráda, zase ten vesmír vám pošle ten dárek odinut. Kdo nemáte nic a jste fakt v nouzi, tak si zacvičte a s vděkem použijte toto cvičení k radosti a ozdravění vašeho života. A někdy dáte někomu úsměv nebo něco. Nechávám to úplně na vás a moc děkuji všem, kteří zase oceníte, poslali jste i něco, protože mě se potom chce cvičit. Teďka teda děláme 3x, 4x týdně cvičení. Teď budeme cvičit ve středu a potom v pátek. Jo? A ten víkend určitě aspoň jeden. Helejte, kočka přišla, krásně se nám ukázala, jak vypadá kočičí protažení a klídek, který kočky v sobě mají. Já vám přeju takový klid a přitom takovou sílu a pružnost v životě, jakou ta kočička má, a naprosto bytí tady a teď. Všechno důležité dám pod záznam. I vám tam vždycky dávám nějaký dáreček nebo něco zajímavého. Takže užijte si den, doufám, že jsem řekla všechno. Když budete sdílet přátelům, budu velmi ráda, ať je nás víc. A
prostě rozsevání viru dobrých vizí stále používejte a rozsevejte svůj klid a mír okolo sebe a jdeme na meditaci. Jo? Takže, hezky se uvelep. Já se tady, kočka se lekla, tak já se tady trošku sednu a vy na chvíli zavřete oči a zkuste zavřít ještě ty závory do vnějšího světa, který nás volá vším, s vším tím pohybem, ať se ho účastníme. Je to jenom hra kolem nás, ale my jim hodně rádi podléháme. Takže zavři oči a uvědom si ještě, jak se teď tvé tělo cítí. Uvědom si rovnou páteř, ať už ležíš nebo sedíš. S výdechem opravdu se můžeš zbavit veškerých napětí, veškerých nejistot, veškerých záležitostí, které už jsou použité v tvém životě a už ti neslouží. S úlevou jim řekni děkuji, že jste tu byli, děkuji za obohacení a teď už běžte dál. Ve vašem těle se dělá nádherné čisto. A s nádechem najednou může do tebe vtéci mnohem víc té prány, té láskyplné energie, lásky, dobra, světla, vědomí, která neustále okolo nás je a neustále je tu pro nás připravena. Nacházíme se v nekonečném oceánu všech barev, frekvencí, vibrací, možností a všechno to je jako velký oceán připraveno k realizaci. Zároveň je okolo nás nesmírná a nekonečná hojnost. A příroda je toho takovým obrazem. Příroda, nesmírně mnoho zvuků, obrazů, vůní, hmatových záležitostí. Je to obrovská hojnost a bohatství. A je jenom na každém z nás, jak je celé téhle záležitosti, tomu oceánu vědomí, možností, frekvencí otevřen. A kolik do toho tvého prostoru může vstoupit těchto zázraků? Takže nadechni do svého širokého, velkého, otevřeného prostoru tuto řeku lásky a vědomí. A znovu, ať ona rozpustí už zbytečné různé zatuhliny, blokády a uzavřeniny. Všechny zbytečnosti pustí pryč a všechny cesty, ať se otevřou v tvém těle, v tvé bytosti, v tvém životě. Vydechni zase zbytkové napětí s výdechem pryč a s nádechem je prostor ještě širší, ještě otevřenější. Ještě víc se tvá ústa jemně smějí, jako by najednou tvé tělo bylo průhledné, veliké a zářivé. Prostor tvého těla je takto veliký a zářivý a ta prána, která regeneruje, léčí a opravuje, může vejít do každé nejzazší cestičky a koutečka. Až do prstů na nohách i na rukách. Až do těch posledních kapilár s tvou krví. Tvá krev je plná tady té dobroty a milosti. A je to krev, která se směje. Čistí, léčí, regeneruje tato léčivá síla. Všechno, co se děje v tvém těle, ve těch tvých buňkách, ale zároveň ve tvém životě. Tvé tělo je vyjádřením tvého života a právě teď je tvůj život prozařován a hluboce regenerován. Ta energie, která do tebe přichází, je energie lásky,
smíchu, lehkosti a milosti. Všechno odpouští, všechno rozpouští, všechno přijímá a právě teď a tady se jí můžeš otevřít, staré návyky pustit a nové přijmout. Seš teď v přímém napojení na ten původní zdroj vědomí, lásky, dobra, světla. Každý z nás má tuhletu možnost si to uvědomit. Zhluboka se této možnosti nadechnout a v této chvíli opravit do hloubky všechny své životy, do hloubky všechno nastavení z generací. Právě tady a teď máš možnost dotknout se nekonečna a nekonečných základů. Vědomí do tebe teď teče obrovskou řekou, naprosto přirozeně. Jen tvým uvolněním se ta cesta dělá. Je to takové velké děj se vůle tvá, a zaměř pozornost do místa, kam ukážeš, když řekneš já. A tam najdeš absolutní klid, takový dotyk klidu. Udrž tam pozornost a za každou sekundu se pochval. Za každou sekundu, kdy se dotýkáš toho Boha v sobě, se pochval a za chvíli to půjde líp. Zítra tam budeš moci zůstat o trošku díl. Za 5 minut se tam vrátíš zpátky. Ve chvíli, kdy se dotýkáš tady toho nesmírného božského ticha blaženosti v sobě, se dějou nekonečné opravy celého tvého života. Jen tam buď, drž pozornost a vnímej tvoji podstatu, základ a ticho. Je tam kdykoliv k nalezení, byť by to byla malá chvilka. Popřej teď od srdce toto propojení se zdrojem, toto prosvětlení své bytosti všem bytostem na planetě. Vidíš, jak přirozeně protéká zemí, půdou, rostlinami, přírodou, zvířaty. Tam je to přirozené. A popřej teď všem lidem na zemi, ať se takto otevřou. Vidíš teď takto prozářené, uzdravující se nemocné, vidíš teď trpící, jak pozvedají hlavy a získávají zpět svou sílu. Vidíš teď ty, kteří nějakým způsobem ubližují, jak se také prozařují a vlastně zjišťují, že není potřeba si brát energii odjinud než právě odsud. Vidíš teďka všechny bytosti, které mají nějakou moc, vládu, všechny politiky, popřejí jim to od srdce, ať jsou takto propojení se zdrojem vědomí, ať mají takto moudrá rozhodnutí. Vidíš teď ty nějaké politiky ve městě, ve státě, jak jsou úplně propojení, v celém světě, všechny ty krále, diktátory a tak dále. A vidíš teď ideálně všechny bytosti na zemi, jak se otvírají tady tomu božskému věčnému proudu čistého a veselého, láskyplného vědomí. Od srdce to planetě popřej, takové to prosvětlení, protože v tomto stavu každá bytost je šťastná sama ze sebe, nachází svůj zdroj, svůj potenciál, svou sílu a vzájemně ty bytosti spolupracují v lásce a v doplnění a pracují pro život a přicházejí nádherné vynálezy, nápady a všem se může dobře žít.
Jenom od srdce popřej planetě tuto vizi, tuto realitu a pomaličku otevř oči. Já vám přeju krásný den. Dneska ta kočička si k tomu dílu tady nás vybrala. Mějte se nádherně, všechno důležité napíšu a ve středu se potkáme a zacvičíme si zase spolu. Ahoj, ahoj a krásný den.